Zdravím všechny Transformeři fanoušky. Právě jsem se vrátil z návštěvy Dračíku a byl jsem oklínout okolí, protože jsem zjistil, že se tady objevují, což je hodně dobře, Transformeři figurky ze série Generations Combiner Wars. Combiner Wars je vlastně pod série Generations, takže budeme tomu říkat už jenom Combiner Wars, aby jsme nemuseli říkat ten celý dlouhý název. Každopádně, proč Generations zostali pod název, pod sérii, je to, že Combiner Wars se budou zaměřovat, jak už název napovídá, na kombinéry, takže tam budou transformeři, kteří se budou kombinovat do obřích robotů, jako například Devastator, Protectoboti, čili to je Superion, tuším. Protektorboti jsou Defensor a Realboti jsou Superion, myslím, že by tam měl být oba. A samozřejmě tam bude... Stantikoni tam budou, teď se tuším kombinují do Menasora. Každopádně v Dráčíku už mají z této série Optima Prima. I Optimus se dá kombinovat, bacha na to. Můžete ho připojit, tuším, jako tělo pro nějakého obřího robota. Tak to tam měli Voyagera a měli tam Silverbolta, což je tuším šéf Arealbotu, to je taky Voyager. A pak ještě nějaké malé Bombshell, Powerglide, Thundercracker, Windcharger. Každopádně, kromě Combiner Wars, zde začaly vycházet, což je taky dobře, figurky z nového připraveného seriálu Robots in Disguise. A to z první a možná tuším, že i druhá série. Každopádně tam v nabídce měli momentálně vůdce Decepticonů Steeljawa, což je vlk, Strongarm, což je Autobotka, a Grimlocka, což je taky Autobot samozřejmě, bývalý Decepticon. Všechny tyto figurky vycházejí v Deluxe, protože z nějakého nepochopitelného důvodu Hasbro neohlásilo jiné druhy figurek z Robot in Disguise, kromě teda Deluxe. Takže zatím všechny figurky z Robots in Disguise nového seriálu jsou pouze ve formátu Deluxe. Asi budou zase šetřit a zaměří se především na menší děti a udělají takový ty Robots in Disguise píčovinky kolem s rychlou transformací a tak dále. Každopádně já jsem si přinesl úlovek, koupil jsem si tam Strongarm z tohoto seriálu. A tohle, co jsou moje první dojmy této figurce, ještě než ji rozbalím a zrecenzuji. Takže největší průser je ten, že Hasbro pokračuje v ubírání materiálu a zmenšování figurek. Tohle je Deluxe a bohužel ten Deluxe figurka už se blíží pomalu k velikosti Commander figurek a je to hodně smutné. Jak vidíte, tak díky tomu, že se figurka zmenšuje, se zjednodušuje i transformace. Takže tudíž nemá například samostatné dlaně. Dlaně má prostě zalité v rukou, takže nejsou tak detailní. Je tam hodně, hodně součástek vidět. A například všichni transformeři z tohoto seriálu mají takovéhle symboly, takovéhle loga na sobě obří. A obávám se, že jsou tam lepený jako samolepka. Takže se bojím, aby se nezačaly časem sloupávat. Další věc je ta, že ani paintjob není super duper nějaký nabučený. Když se kouknete, jak Strongarm vypadá, jak má mít barevnou hlavu, a teď se podíváte, jak barevnou hlavu má figurka, tak je to celkem dost velký rozdíl. Mimo jiné, jak víte, jestli je tohleto fotka ze seriálu, tak v seriálu má klasický autobutí symbol v nahrudníku. Tady ne, tady má tohle giganta. Co jsem slyšel, tak ten gigant... ten gigant je kvůli nějaké stupidní mobilové hře pro děti. Že díky vlastně tomhle symbolu si ho naskenujete do mobilu, vlastně ten symbol obří, a tuším, že pak za tu figurku v té hře můžete hrát, nebo za tu postavu. Nevím, může to být jakoby zajímavý nápad, ale je to na úkor vzhledu figurky a to se mi nelíbí. A další strašné mínus u téhle figurky je to, že transformační manuál
je součástí balení, součástí blistru. Druhá je, tohle je hodně špatný nápad. Chápu, když to dělají u těch komandérů nebo u Legends figurek, kde máte malinkatý obal, ale pokud už se takhle šetří a dělá se to i u deluxe figurek, tak je něco špatně. Tomuhle, dámy pánové, se říká osekaná deluxe figurka. O něco menší postavička, jednodušší transformace a transformační manuál na zadku obalu. Jinak ta figurka sama o sobě není špatná. Z těch postaviček, které v Robot Indiscuss vycházejí, podle mě patří k těm povedenějším. Takový Steel Joe, ten dopadl daleko hůř, protože předpokládám, že většinu těles těch figurek prvních dělali opět podle konceptu a ne finální podoby v seriálu. A Steel Joe měl pravděpodobně v konceptu hodně vlčí hlavu. Prostě vypadá ta hlava té figurky jako vlk. A přitom hlava toho Transformera v seriálu vypadá daleko víc roboticky a humanoidně. Což je celkem hodně fail, když hlava figurky vypadá úplně jinak, než ta hlava charakteru vlastně v té show. To je hodně špatný. Podle čeho už tím pádem chcete ty postavičky identifikovat, když mají úplně jiný obličej? Trošku další fail je ten, že opravdu vydávají pouze deluxe figurky, a to ještě takhle vykleštěné. Například Grimlock je jako deluxe figurka hodně smutný, protože ta charakter, ta postava není koncipovaná do deluxe. To bych mohl říct i o Strong Arc, která vlastně je jakoby terénní auto. Grimlock a Strong Arm by si zasloužili alespoň Voyager. Voyager verzi Voyager Class a ne Deluxe. Proto možná ty figurky taky tak trpí vzhledově. Kdyby byly Voyager, byly by větší, měly by víc detailů a detailnější transformaci, vypadaly by ještě líp. Každopádně moje první dojmy můžou se zdát, že jsou negativní, ale jak říkám, Strong Arm je jedna z těch lepších figurek z Robot in Disguise a upřímně koupil jsem si ji právě kvůli tomu, abych si na ní udělal vlastní dojem, takže ji rozbalím a vy pak můžete čekat na ní detailní recenzi, uvidíte i transformaci. Samozřejmě celý tohleto osekání je opět důvodem toho, že tuhletu sérii, tuhletu linii novou, seriálovou, chce Hasbro cílit na děti. Proto je všechno zjednodušené. Trpěly tím i filmové figurky ze čtvrtého filmu, což je... Tohle to ještě chápu. Filmové figurky ze čtvrtého filmu... to bylo hodně špatný. To byla hodně velká škoda, protože... Samozřejmě na film chodí i sběratelé a... ty charaktery jsou hodně propracovaný vzhledově a... měly by dostat i takové podoby ve figurkách. OK, takže co teď můžete čekat? Můžete čekat recenzi na Leader Optimus Age of Extinction, ten bude primární. Pak asi dostanete recenzi na tohle, na Strong Arm, na kterou jsem sám zvědavý. A potom samozřejmě bude recenze pravděpodobně na Hounda, kterýho jste si odhlasovali, Voyager Hounda ze čtvrtého filmu. A samozřejmě pak bude ještě recenze na nějaké další Age of Extinction figurky. A možná, když během té doby dostanu pod ruku nějaké Combiner Wars figurky, tak samozřejmě bude recenze na ně. Dále bych chtěl natočit určitě recenzi na Transformers Generations RC, která se hodně povedla. Takže tu očekávejte taky. Samozřejmě hodně dlouho už mám to slibu, takže primárně teďka budou Age of Extinction figurky. A mezi nimi tahleta Strong Arm z Robot in Disguise. Mimochodem, seriál začíná začátkem března. A už se na něj hodně zvědavej. Celkem se i těším. Doufám, že mě nesklame. Protože momentálně není na co ze světa Transformers koukat. To je pro dnešek ode mě bylo všechno a já se vás těším někdy u dalších recenzí.